ちも人たち、それぞれの yesterday。 Já se dostal na film, si pamatuju, to bylo od 18, ale já jsem to viděl asi v 16 letech, když byla balada o Narayamě, že jo, což byl jako to je skvost japonské kinematografie. Tak jako člověka to strašlivě chytí. A teď všechno, co je japonský, tak je prostě jako svatý, že jo. Bohužel některým lidem to zůstane celý život. Další příklad japonské zaniklé krásy ze 60. let. Koroběž. Jmenuji se Reiko Kitamoriová. Neviděli jste Hojko Kora, strýčku? Fukai Umiyo. Fukai Umiyo, doko ni iru watashi. To je jako projít školou tradičního divadla vlastně jako nelze, protože to je pouze pro, třeba v případě kabuki je to pouze pro jako tebe, kdyby jsi se narodil v hereckém rodě kabuki, tak by si prostě byl herec kabuki. A majestátní hora Fuji, symbol Japonska, který je známý po celém světě. Mládí. Tak to bylo. Dám jako na tejku, ne? Co to? Je to stále lepší a lepší.